No, dostala se ke mně zpráva, že jsi nejproduktivnější hráč v historii Třince. Mě to nepřekvapuje. Jsi byl vždycky šikovnej. Ne, dělám si srandu, gratulace velká. Známe se už spoustu let. Na mistrovství 20 jsme oslavovali týden spolu v kuse, což toho si velice vážím. A ještě, když jsem já byl mladý, 17 let, teď se pár Mariánka, když se spolu trénovali, takže jdeme opravdu hodně daleko a ještě pár volů určitě nasázíš, ať tam padá. Hlavně buď spokojený a zdravý, to si myslím, že je nejdůležitější. Měj se hezky, dár vás.